Na německé půdě v Mnichově nesmí samozřejmě chybět Christian Jungwirth, jeden z nejoblíbenějších bojovníků oktagonu. Christian už bol na víťaznej vlne. 3 výhry v rade, avšak prišla nešťastná, tesná prehra s Mate Kertészom. Ve svých zápasech přináší na své soupeře vždy totální tlak, nedá jim kousek místa k nadechnutí, k odpočinku, k přemýšlení. Je to neuvěřitelně zábavný bojovník a to samé čekáme od duelu, ve kterém se potká z Nemesis Christiana Ekerlina Oliveirou, neboli traktorem, chcete-li. Brazilec Oliveira má na svém kontě 16 vítězství, je mu stále teprve 27 let a ukázal, jak velkou ránu dokáže mít, ať už je v přípravě, a nebo také ne. 77 kg by Brazilci mohlo rozhodně dělat problémy, protože zatím měl s váhou problémy vždy. Ale Jungwirthův styl je přeci jenom trochu jiný než Christiana Ekerlina a tak můžeme od tohoto duelu očekávat především postojářský zápas. Jungwirth je jediným mužem Tipsport Game Changer, který si v roce 2023 vyzkouší tvrdý zápas ještě předtím, než do Game Changeru naskočí. Bude to ani ne měsíc před Ostravou a přesto Christian Jungwirth nechce minout první turnaj v Mnichově a chce nám předvést svoji fantastickou show.